Ahoj běžci. Dostáváme se do podzimní části sezóny, ale to vůbec neznamená, že bychom se museli vzdát našeho oblíbeného běhání. Ba naopak, odložíme drinky, opustíme pláže a pořádně do toho šlápneme. No a když udeří ne zrovna moc příznivé počasí, je potřeba být správně vybaven. A to já jsem. O cirku a špatě z Under Armour. Kompresní triko Cold Gear funguje jako první vrstva, navíc má lehce zateplený vnitřek, takže ho oceníte v chladnějších dnech. Nijak se neschrnuje, perfektně drží na těle a neomezuje vás v pohybu. Kalhoty Stormrun umožňují především volnost pohybu, ale hlavně díky technologii Storm spolehlivě odolají větru a odpuzují vodu. Pro pohodlnější oblékání disponují zipy u nohavic. A jelikož vím, že spousta z vás se neobejde při běhu bez mobilu, tak i u těchto kalhot se na to myslelo. Malá vnitřní kapsička se o to postará. Oblečení to bychom měli, ale co vzít na nohy? Jelikož se dneska proběhneme v terénu, vybral jsem si tenhle model Charge Bandy 3 v trailové verzi. Svršek disponuje odolným materiálem, který něco vydrží a jen tak se neroztrhne. Částečně bezešvý design prodlužuje životnost, navíc při vklouznutí do boty hned pocítíte, že vás bota nikde žádným švem nelimituje, ale naopak díky měkké podšívce obejme hezky chodidlo a zároveň jí dává prostor. Při testování jsem párkrát poběhl bátem, ale naštěstí se dá svršek snadno udržovat, takže po umytí je bota zase jako nová. Po celé délce je bota příjemně tlumená, takže jí nevadí ani přeběhy přes špičaté kameny. O takový komfort se stará tlumení Charge Cushioning. Kompresně tvarovaná pěna pro maximální odezvu a odolnost. Podešev má středně velké výstupky, takže se hodí do mírně těžkého terénu. Na měkčím terénu měla bota výborný záběr a je v nich cítit jistota. Na mokrém asfaltu už to bylo horší, ale upřímně, která bota na mokrém asfaltu podrží? Boty bych viděl vzhledem k měkké konstrukci, hlavně pro rekreační běžce, kteří chtějí volně běhat v přírodě a občas lítnou na silnici. Hlavně bych chtěl ale vyzdvihnout měkký vnitřek, kde vás fakt nic netlačí. Když si všechny tyhle benefity srovnáme s cenou, zjistíme, že Under Armour nám nabídl solidní kousek za velmi příznivou cenu. Tak na sebe makejte a třeba se příště potkáme na závodech. Ahoj!